Já si dovolím stoupnout jenom z toho důvodu, abych změnil barvu. Protože máme poslední půl hodinu před sebou, tak jenom kvůli tomu, aby jsme udrželi pozornost, protože teď bylo hodně detailů, hodně dat a máme půl hodiny a já v té půl hodině bych řekl pár slov o změnách během výstavby, co nejrychleji to téma projedu a potom dáme prostor ještě pro dotazy našich ctěných hostů. Takže a samozřejmě i ta následná diskuze může souviset s tím tématem změn, variací v kontextu práva veřejných zakázek. Já se budu věnovat v rychlosti projedu, řekněme, to, co je ve smlouvě a budu mluvit taky trošku o historii, na které se staví ty principy u nás a taky budu mluvit o tom, jaký je kontext zákona o veřejných zakázkách a jaká je současnost, jaká je budoucnost a to nás může vést k nějakému zamyšlení. Prvně rychlá rekapitulace. Jak se tvoří cena díla? Už to tady několikrát zaznělo. Cena díla na výstavbovém projektu u smlouvy o dílo se tvoří buď měřením nebo na základě paušálu, eventuálně na základě nákladové ceny, což se jako výchozí princip u FIDIKu nepoužívá. Používá se to třeba při oceňování klejmů. Takže máme dvě výchozí metody, měření a paušál. Když se koukneme na smlouvy z první republiky, pan profesor Tichý Milík tady sedí, tak naštěstí ty smlouvy má a poskytl mi je, tak si, jak si sem tam je studuju. A překvapivě nenajdeme ve smlouvě z roku 1925 napsaného nic jiného, než v kapitole nebo v článku 12 u Červené knihy, v tom kontextu i co říkal Ellis, zaplacení děje se podle skutečné výměry prací na základě jednotkových cen, ačli nebyl sjednán peníz paušální. To jsou věci, které fungují desítky let, možná i stovky let, nevím, ale rozhodně vidíte, že za první republiky to byly nějaký zavedený principy i u nás. Když si začnete to ustanovení z první republiky zkoumat v detailu, tak uvidíte, že konečná cena v rozpočtu, ta přijatá částka, ta nabídková cena, nemá významu paušální náhrady, ačli tak nebylo smluveno. Slouží jako podklad k výpočtu v podstatě realizační bankovní garance za nabídku. Ve FIDIC Contrast Guide nenajdeme zase nic jiného. Ta přijatá smluvní částka slouží pro výpočet částky zajištění splnění smluvních povinností, zálohové platby, výpočet limitu zádržního. Čím víc začnete si ty věci studovat v kontextu, tak zjistíte, že jsou si velice podobní a dojde vám, že princip je jenom jeden, jo, že se akorát trošičku od něj nějak odchylujeme a vracíme, přibližujeme se k němu. Když se podíváte do německého standardu VOB, což jsem říkal, že je zákonný standard v Německu, od kterého, když se odchylíte, tak celá smlouva podléhá obsahové kontrole. Soudce bude zkoumat, jestli nedošlo k narušení balance, velice často prohlašuje pak odchylky za neplatný, prostě chrání ten standard. Když si přečtete ustanovení o tvorbě celkové ceny ve VOB, tak zjistíte, že to je stejný text jako v té české smlouvě z roku 1925. Logicky, protože VOB jsou z roku 1926, byla to pravděpodobně stejná smlouva. Akorát, že u nás ta smlouva už není z různých důvodů a v Německu je pořád stejná. Nebo lépe řečeno 12x aktualizovaná, ale ustanovení o tvorbě ceny je pořád stejný. Samozřejmě významný vliv soudní kontroly. Ten standard je chráněný soudcem, to znamená samozřejmě došlo určitě k tisícům případů historicky, kdy se strany odchylovaly, vymýšlely experimenty, ale soudce ochránil ten standard. Takže existuje rozsáhlá judikatura, kterou nemám čas rozebírat, to si můžete najít nebo vám to pošlu. Tady jsou nějaký příklady německý judikatury, je to podobný v Rakousku. To je ta naše historická tradice. To musím přeskočit. Takže já vždycky tohleto místo zakonču myšlenkou, jak to, že to chápeme u telefonu, že měříme minuty,
A máme takový problém pochopit na výstavbovém projektu, že taky měříme. Jo, profesionálové ve stavebnictví s tím většinou problém nemají, to chápou, ale ten okolní svět to jaksi nechápe, že to je základní princip tvorby celkový ceny a je to jeden ze dvou výchozích principů. Takže to je tvorba celkový ceny, jedno téma. Druhý téma jsou změny, které, řekněme to zjednodušeně, pojmenujeme to jako nutné změny díla, nutné v tom smyslu, že jsou nutné k dokončení. Já bych to dílo nemohl dodělat, aniž bych ho změnil, protože se podmínky v průběhu realizace změnily a objednatel musí mít ten benefit, musí mít umožněno, aby mohl donutit zhotovitel, aby mu to dílo za změněných podmínek dodělal. To je celý smysl těch změnových ustanovení ve smlouvě, kterým říkáme v tom novém překladu variace. Ať už je to z externích důvodů, ať už je to důvodu, z důvodu zlepšení, může to být z důvodu i chyb nebo nedostatků. Teď se podívejme, ve volném čase jsem se pustil do studování vyhlášky k hospodářskému zákoníku z roku 1973, která, koukněte se na ní někdy, to je, tam je spousta věcí, které mají absolutní logiku, ale je tam spousta věcí, které nemají žádnou logiku samozřejmě, které jsou spojené s tím centrálním plánováním. Ve smlouvě se zpravidla sjedná D, způsob postupného zpřesňování smlouvy. Ve smlouvě se též uvede a tak dále. Jo. Výše úplaty se uvádí ve smlouvě alespoň podle návrhu rozpočtu. Jsou tam nějaké zjednodušené principy, je tam nějaké zjednodušené principy upravování díla, tvorby celkové ceny. Vidíte v tom okamžitě, vidíte tam v tom textu, že tam spousta různých detailů, ale co se týče té ceny, tam toho moc není. Jo. Tak když tom člověk začne pátrat, tak tady se nám ta kontinuita nějak ztratila a v těch vzorech FIDEC je strašně pozornosti věnovaná claimům, kompenzacím, dotváření celkové ceny. Jo? A tohle jakoby tam chybí. A když to začnete studovat, tak asi to souvisí s tím, že tam byla za minulého režimu velká role, významná role toho generálního projektanta, který jakoby tu projektovou dokumentaci upřesňoval, když bylo třeba, a vytrácely se tam prostě tyhle ty tržní mechanismy. Pro pochopení toho prostředí je nutné se zamyslet i nad tímhle principem, kde se vlastně ztratila ta kontinuita. Teď k tomu překladu. Ve vzorech FIDIC byl zavedený v určitý moment termín variation, řekněme nutná změna díla, v článku 13. A když se podíváte na překlady z různých zemí, tak zjistíte, že v neslovanských zemích, podívejte se na překlad definice slova variation v angličtině. Variation means any change to the works. Jsou tam dvě slova. Když začnete zkoumat ostatní překlady německé, Leistung, Änderung, máte tam dvě slova. Modification, Changement ve francouzštině, dvě slova. Stejně ve španělštině, v portugalštině. Když se podíváte na slovanský překlady, tak najednou tady máme jenom jedno slovo. Změna je změna. Starý překlad český. I změnění je v ruštině. Změna změnou v polštině. Změna změna ve slovenštině. Jako je to nějaký paradox, možná i lingvistický, že z nějakých důvodů tady není nějak jeden termín navíc, že možná proto odlišení toho těch nutných změn pro dokončení je to další slovo na místě. Podle FIDICu jsou ty změny, které jsou možné v průběhu realizace smlouvou předem popsané. Může k ním dát pokyn správce stavby, může k ním dojít na návrh zhotovitele při zlepšení díla, může správce stavby vznést požadavek na to, aby zhotovitel předložil návrh. Jsou tam příklady, jaký to můžou být změny, ale principálně by to měly být změny, které jsou nutné k dokončení. O změnách ve zvláštních podmínkách Vladimír mluvil, říkal, že se tam doplnil mechanismus pro ocenění těch změn. To znamená výkaz výměr, expertní ceny, nějaký průmyslový standard, v případě, že nenajdu cenu v expertních cenách, individuální kalkulace a pevně stanovený přirážky. 5 plus 5 plus 5.
výrobní režie 5, správní režie 5, přiměřený zisk 5. Že co nejvíc natvrdo stanovený, jak říkal Vít, to je cesta k tomu, aby jsme se vešli do úpravy, která možná by při jenom trošku logickým výkladu platila i dneska za stávajícího stavu práva veřejných zakázek, ale rozhodně by měla platit po implementaci nového zákona. To znamená sjednaný změnový ustanovení, který maximálně vylučuje možnost vyjednávání o ceně. Další mechanismy, které jsou předvídány ve vzorech FIDIC, jsou úpravy, valorizace, změna práva. A samozřejmě musíme vnímat limit. Podstatná změna smlouvy je vždycky zakázaná. To je určitá limitace veřejnoprávní a ta bude vždycky, ale nový zákon o veřejných zakázkách bude pravděpodobně obsahovat výjimku 15%, kdy i ta podstatná změna je povolená. Pak máme, mluvil jsem o tvorbě celkový ceny díla, mluvil jsem o variacích a pak máme ještě jeden mechanismus ve vzorech FIDIC a to jsou claimy, kompenzace. FIDIC Guide říká, velké projekty nesou velká rizika, která se musí řešit v případě, že nastanou. V takových situacích jsou postupy pro uplatňování claimů stanoveny tak, aby poskytly takový stupeň formálnosti, který je potřebný pro řádnou správu výstavových a inženýrských projektů. Jsou to mechanismy na ochranu toho projektu, aby projekt byl řádně zdokumentovaný, aby se vědělo, co se na něm děje, kdy se to stalo, kdy kdo jaký nárok oznámil, jakým způsobem o kompenzaci, jakým způsobem kompenzaci dokládal a tak dále. Třeba v té vyhlášce hospodářskému zákoníku jsou některé kompenzační procesy popsány překvapivě detailně. Tam jsou tam zavedeny pojmy jako zdržný, když objednatel něco neudělá včas, na který už se možná úplně zapomnělo a když teď se přemýšlí o metodice pro kvantifikaci finančních nároků v důsledku zpoždění, tak to není nic jiného než pojmenovávání principů, které byly v podstatě zavedeny za toho minulého režimu třeba na tvrdo nějakou vyhlášku. Ať už to mělo jakýkoliv důvody, že byla silnější pozice dodavatele, to je vedlejší, ale prostě to bylo upravené. Jaký jsou typický claimy nebo objednatelé zhotovitele, na to není úplně čas rozebírat, spíš mi jde o to vytvořit tu základní představu, jaký mechanismy jsou ve smlouvě obsažený, kvůli tomu, aby jsme si uvědomili ten kontext práva veřejných zakázek. Další mechanismus důležitý je prodloužení doby pro dokončení. Zase FIDIC Contracts Guide říká, ustanovení o prodloužení doby pro dokončení slouží k prospěchu obou stran. Chrání zhotovitele, protože mu zaručuje víc času, jestliže nastane nějaká vyjmenovaná událost a zpozdí dokončení. To jsou události, které jsou z viny objednatele nebo z nějaké události, kterou nemá nikdo pod kontrolou ani jedna ze stran. Ale slouží taky objednateli tím, že ho chrání před tím, že bude článek o určení celkový ceny díla zneplatněn. Protože když nemá mechanismus určení prodloužení, tak můžu přijít o tu možnost dávat nějakou sankci za termín dokončení, když žádnej nemám. Jo, takže to je ta logika toho IoT mechanismu a ten platí a velice pravděpodobně by platil i v kontextu nového občanského zákoníku, protože tam najdeme obdobu toho principu time at large, který znají nejlíp britští právníci, protože z toho common law práva pochází. Tohle je to ustanovení v novém překladu o prodloužení doby pro dokončení. Říkám to všechno proto, aby jsme si uvědomili ty jednotlivý důležitý mechanismy. Určení celkový ceny díla měření, variace, claimy, IoT. Standardní mechanismy každý smlouvy, prostě ty mechanismy tam musí být. S tím se v podstatě nedá nic dělat. No a teď přicházíme do světa českého práva veřejných zakázek, kde se všemu říká více práce. Nevím, co to znamená. To nikde není napsané, co to znamená, nikdo to není definovaný. Možná se to objevuje v nějakých judikátech, ale je to prostě vágní pojem, kterýmu by se měl každý profesionál vyhnout. Ale vím, že to bude těžký, protože je zakořeněný, ale upozorňuji na to, že ten pojem nic neznamená. Je to hantýrka. Vím, co je měření, vím, co je variace, vím, co je claim, vím, co je úprava v důsledku valorizace, vím, co je nová práce, vím, co je dodatečná práce. Úplně přesně nevím, co je více práce.
V těch starých smlouvách z první republiky jsem žádný takový pojem nenašel. Objevují se pojmy jako práce nad rozpočet, který jsou docela pěkně popsaný, jak se takový práce řeší, je to všechno logický, krásně. Nové práce, zase je popsaný, jak se řeší, jak se oceňují v jednom, ve dvou odstavcích, logickým způsobem. Vždycky je tam nějaký systém, jak tu situaci řešit, protože všichni ví, že ty situace pravidelně nastává. Zase, když se podívám do těch základních podmínek dodávky z roku 73, komunistická regulace, tak se to všechno vlastně odkazuje na toho generálního projektanta. Když je nějaký nedostatek třeba projektového dokumentace, tak ho musí odstranit ten odběratel, to znamená od objednatel. Spousta lidí říkalo ještě dlouho po revoluci místo objednatel, odběratel, si určitě vzpomenete. A teď jsme u nás v současnosti a v náhledu na všechny tyhle ty věci z hlediska zákona o veřejných zakázkách. Pohled je takovej, myslí si to spousta lidí. Myslím si, že menšina, ale spousta lidí si to myslí, že vše, co je na nabídkovou cenu, jsou dodatečné stavební práce. Absolutně všechno, to, co je naměřený navíc, jakákoliv variace, i když je smlouvou popsaná, všechno je dodatečná stavební práce a musí se to zadávat v novém výběrovém řízení. To mi řekněte, jak by se to mělo udělat. To je samozřejmě nereální očekávání, to nejde udělat fakticky. Zároveň ten limit pro dodateční stavební práce je snížený z 50 na 20%, takže to už je vytváření prostředí, který způsobí komplikace. A zároveň se nahlíží před novelou, teď už se to změnilo tou poslední novelou zákona o veřejných zakázkách, na jakoukoliv vadu v přípravě nebo i nedostatek. I ve výkazu výměr z hlediska množství, což všichni víme, že to nemůžete nikdy úplně přesně trefit, tak se na to pohlíží, jakože je to v podstatě trestný čin, jakože je to zanedbání péče a že ten projektant by měl být vlastně objektivně odpovědný za to, že všechno bude úplně přesně tak, jak je to v té projektové dokumentaci. Všichni víme, že to nejde, ale přesto se tak na to do té novely nahlíželo. Regulátor řekne to, co se ze zakázky vyjme, to, co se neprovádí, to, co se vymění za něco jiného, nemůžu odečíst z toho limitu 20%. Žádné rezervy nejsou možné dávat do kontraktu. No a pak jsme v situaci, v kombinaci s tím, že nesmíme nebo neumíme nebo se bojíme vyloučit mimořádně nízkou cenu nabídkovou, bojíme se vybírat na základě kvality, že máme rekord v jednacích řízení bez uveřejnění. Po minulý přednášce mi to jeden účastník poslal, tady je tabulka. Všichni se navzájem podezříváme, že jsme asi nějaký zvláštní spekulanti nebo korupčníci, ale ten problém není způsobený tím, ten problém je způsobený nastavením toho, té regulace, nesmyslným. Máme skoro 16% jednacích řízení bez uveřejnění právě kvůli tomu, co jsem doteďka říkal, že ten systém je nesmyslně nastavený. Vidíte, že to nesouvisí s tím, s regionem. Polsko má pod 2%, Slovensko má 3%, JŘBU my máme skoro 16%. Takže to asi není úplně normální. Je třeba se zamyslet nad tou příčinou a k čemu to vede. V systému je chyba a k čemu to vede. Vede to k frustraci celého odvětví. Lidi na stavbě vedou rizika, nesou rizika, kterým absolutně nenáleží. Oni mají nést ty stavební rizika, oni se mají starat o bezpečnost práce, ale oni nesou rizika, že se když to zjednoduším jednou nohou v kriminále, protože nemůžou dodržet pravidla, které prostě dodržet nejsou. Vede to k tragickému mediálnímu obrazu, protože každý, kdo přijde zkontrolovat jakýkoliv projekt, tak musí se na ně podívat a říct, teď to, tady je nějaká chyba, tady něco nesedí, protože to jednoduše nejde. A když to sedí, tak je to zase z mýho pohledu indikace toho, že tam se dělo něco zvláštního, protože jestliže na měřeném kontraktu sedí výměry do koruny, tak si můžete vsadit, že to není reálný obraz toho, co se tam dělo. Má to samozřejmě negativní vliv na ekonomiku, všechno to zpomaluje to činnost prostě investorských organizací, které se zabývají nesmyslnýma starýma kauzama,
neustálýma kontrolama. To s tím všechno souvisí a je to veliká neefektivita a frustrace celého odvětví. Takže ta nová směrnice nám dává nějakou možnost zavést normální pravidla, nastavit ten zákon a především jeho výklad funkčním způsobem. Největší nebezpečí improvizace při zavádění, že se bude zase ten zákon měnit, že bude tendence ho upravovat do toho stavu, který byl. Protože některý lidi si určitě myslí, že ten stav je správný, protože v něm třeba vyrostli a jiný pohled na svět jako nezaznamenali, nemají. A teď samozřejmě je prostor pro zamyšlení. Máme tady nějaké limity pro dodateční stavební práce, máme tady možnost sjednat podmínky ve smlouvě, sjednat předvídané změny ve smlouvě. Co bude co? Co bude měření? Měla by to být sjednaná podmínka ve smlouvě. Co bude variace? Bude to vždycky sjednaná podmínka, sjednaná změna, nebo to někdy bude dodatečná stavební práce? Kdy to bude dodatečná stavební práce? Jak je to s prodloužením doby pro dokončení? Měla by to být asi sjednaná podmínka. Jak to bude s podstatnou změnou? Co bude podstatná změna? Co bude nutná změna dokončení? Máme tu nějaký určitý témata, který je třeba pojmenovat. Flexibilita je nutná. Jestli nebude flexibilita, tak se ten systém nemůže nikdy opravit. Samozřejmě to souvisí s vybíráním projektanta. Když ten projekt dobře nepřipravím, tak nemůžu odstranit určitý množství problémů. Ty zákonitě přicházejí automaticky s kvalitou projektové dokumentace. Kontrola, dohled, ale racionální, aby to mělo smysl, aby to nebylo jenom formální kontrola, která vždycky vlastně musí automaticky odsoudit toho kontrolovaného k tomu, že něco zanedbal. A samozřejmě sankce na flexibilně nastaveným systému, ten, kdo ho zneužije, musí být potrestaný. Takže to je velice krátký úvod a teď se pusťme do diskuze. Děkuju za pozornost. Tak, dámy a pánové, vaše dotazy. Pojďme využít té příležitosti, že tady máme takové experty. Kdokoliv má dotaz, tak máme tady mikrofon, který k vám už běží. Tomáš Dvořák. Tak, David Dvořák, MT Legal, dobrý den. Já bych si dovolil v podstatě zopakovat nebo poprosit teda naše zahraniční hosty, jestli by mohli zkusit okomentovat to, co tam Lukáš Klé vlastně zmínil na tom jednom z předposledních slajdů, to znamená v té mezinárodní praxi, do jaké míry právě ty různé změny, které jsou tedy do jisté míry v těch fidicích vyhrazeny v rámci variací, jsou brány jako ty předem vyhrazené a kde je ta hranice, kdy už nikoliv. Jo, zejména právě třeba by mě zajímal ten čas dodatečný, protože i ty nové směrnice nám dávají v podstatě docela dost nástrojů, jak ošetřit jakoby kvantitativní změny. Ale co se týká toho času, tak nikoliv. Tam se obávám, že pořád spadáme do takového toho obecného posuzování, jestli to je podstatná nebo není podstatná změna podle těch kritérií vlastně formulovaných v rozsudku Pressetext. Děkuju. I mean, in just on that, I think internationally it is accepted that there are going to be changes in terms of all building projects. So that is accepted both in terms of cost, time and scope. And certainly when one looks at it from an international point of view, there is quite a lot of flexibility in respect of the procurement rules, that you do not then have to have a new tender process whenever there is a change in scope. It's accepted that it's an inherent part of major building projects that there will be changes in scope and that they can be effected through the existing contract rather than being a whole new tender process. So there is quite a lot of flexibility internationally. Well, your question opens another a lot of other questions, of course. When it comes to the whole discussion of scope
and variations and measured contracts. It all boils down to having a proper project. And you could say, in general, it's there's a tendency not only to take the contractor with the lowest price, but in the industry there's also a tendency to take the consulting engineer and architect with the lowest price. That doesn't guarantee that you will have a proper project. In general, the employer will engage a consulting engineer to do his design work. And as consulting engineers, we also do a measurement of what's perceived to be the necessary amount of different materials to perform the works. This is also why a bill of quantities is a very important document, together, of course, with the contract and with the employer's requirements. There's this bill of quantities on the Red Book that's very important, and that should include also for variations where, you know, during your design work and during discussions between the employer and the engineer, that there might be something that you might like to add. But it should also be based on a risk assessment, looking into that project and seeing what risks it imposes. Would we need more material for that? We often discuss this from the perspective that we will need more of something. It actually also happens that we need less. So in general, the bill of quantities is the tool to vary the amount of material and workmanship you need, and work hours you need on a project. The better you make your bill of quantities, the better you have a tool to administer that. Of course, the engineer takes on a risk of having overseen something in the project. Then you can argue that the consulting engineer should pay for it. I could say in Scandinavia, the normal approach to this is that it might be that the employer have not had this amount of work out for tender, having it in competition with other contractors, but he's never been asked to pay for something that he wouldn't get. Now he's asking for something extra. The engineer might have forgotten it, but he's asking for something extra. And the cases that's been there has actually ruled that the employer cannot chase the engineer on that, because you can never prove what loss he's had in that respect. Again, coming back to choosing or to addressing this about lowest price always sort of seems to be ruling for many years now. It's important to set the team right. Hire a good set of consultants, architects, engineers for your projects. Or as one of the other speakers, I don't remember who actually, but has been saying at some of the FITIC conferences, if you go for a heart surgery, what would you prefer? The expert surgeon or the cheapest? And you could say, if you look at the cost of the design work under the Red Book, that's one of the lowest costs you're going to face when you do a project. So why don't buy the right thing from the beginning? So much about this, about variations and so on in the international perspective. I think boils down to choosing the right, setting the right team. And the contractor should, of course, be paid for what he didn't price. So that's the idea of the Red Book. We carry the risk as the team that actually forms the project. Let's see. Then it comes down to time, and that's always a discussion about time and how much time should the contractor be allowed to do something extra or do something under a variation, the extension of time. I'll just give another comment that will say, who owns the float in the time program? And that's another funny discussion that always comes up, who owns the float in the project? The float is owned by the one that put it in, is my answer to that. So if you are being the employer, the client, and you know that you would need something at a certain date, you, with your own risk assessment, of course, puts in some float that would allow for any delay that might occur. The contractor will, in his own planning,
put in some float that would allow for the risk he sees that will could cause him to be facing a penalty. So the float is not owned by just one party. It's owned by the party that put it in. And when it comes to time, if you... The tunnel was mentioned earlier, a tunnel project. I'm going to say, you're not alone on these tunnel projects that takes for ages. Just in my hometown, Copenhagen, we had a metro that was severely delayed due to the tunneling difficulties. And when it came back to sort of my... sort of pinching at Ellis on lawyers enjoying conflict and enjoying arbitration, I could say that it was just recently, last year, that it, I think it was 8 or 9 years after the whole project finished, that the last arbitration case was closed, just to give you an idea of that. So, yes, you will be facing time. Time and money goes hand in hand again. On international projects. It's the international experience. The best way to deal with all this is to make sure you have the right tools, and comes back to setting your requirements for the time program. How would you like to see the time program presented? What should be in it? Which milestones are important to yourself? And then have a proper set of bill of quantities that will take into account whatever you might face on the way, while still having to say that you might still experience things that you could not foresee when you planned your work. And that's the nature of projects. It's not a factory producing something. These are things that we always see imposes a number of risks, and it's the ingenuity in how to handle these risks that are crucial here. I think just to supplement what's already been said, I think we've been discussing basically three different concepts. The first concept has been the pricing of the initial scope of the work. And there's been a discussion about remeasurement, lump sum, and that's one matter to be taken into account, how you price the original scope. Then there is something quite separate, which is how do you price variations or changes to the scope of work that the employer or the engineer directs. And then the third thing that's being discussed in terms of cost and time are issues which arise from putting into practice the risk allocation under the contract. So, for example, when you look at unforeseen ground conditions arising and so on and so forth. So whilst they will result in additional costs, that in significant part is as a result of the risk allocation being put into effect. Now, the reason why I draw that distinction between three different things is when you go back to your question about tendering, obviously, first of all tendering laws accept that there is more than one way of pricing the existing scope of work. And I think all tendering laws also accept, for example, that very often it's not possible at the tender stage to price on a lump sum basis, because in order to price on a lump sum basis, you need a very clear scope of work. So all tendering laws, certainly in my experience, accept that you can price on the basis of a remeasurement basis, recognising that the final quantities might be different. And that is generally accepted. Likewise, it's always accepted that, you know, variations can be instructed. But it's also worth bearing in mind what the purpose of variations is under the contract. The purpose of variations under any building contract is limited. I mean, Lukasz was making the point that it's basically to allow the completion of the existing project. Certainly, what one could not do is try to use the variation mechanism under FIDIC or elsewhere, or whatever form of contract it is, in effect to build an entirely different project. I mean, at that point, you would have to have another tender. So whilst I'm saying there is an element of flexibility, one has to keep that within bounds. I mean, it's all about executing the original project and not turning it into something else which was never tendered. And within that envelope,
I think there is a fair amount of flexibility. And then likewise, everybody accepts, and all procurement laws accept, that you know there will be changes in the price because of the risk allocation, and that's always understood. So there is flexibility, but it's flexibility within bounds, because obviously there would become a point where the project is so dramatically changed that that is outside the scope of what was originally tendered, and you need a new tender for that separate part. Jednu větu ještě k tomu času, změna času. Já myslím, že to by měl být menší problém než změna rozsahu, protože pokud smlouva bude obsahovat dostatečně přesný pravidla pro nárok, claim zotavitele na prodloužení doby dokončení díla, případně nějaký náklady s tím spojený, tak je to přesně ta změna, která nevyžaduje, nebo není to změna z pohledu ZVZ, to je autopilot. To jsou pravidla ve smlouvě, takže já bych se toho bych se bál méně. Okay. Máme další dotaz? Dobrý den, Marek Zelenka. Já bych měl na zahraniční hosty tři dotazy. První by se týkal postavení správce stavby jako interního zaměstnance ŘSD v našem případě, anebo externisty. U nás se předpokládá, myslím, i do budoucna stále interní zaměstnanec. Druhá otázka by se týkala managementu projektu. Jestli byste doporučili ze zahraniční praxe například Prince 2 a jak by se správce stavby na tom managementu celého projektu měl z vašeho pohledu podílet? A teď si zkouším vzpomenout na tu třetí otázku. Tak to si nespomenu teď. Tak děkuju. Just said I better start. Can you hear me? Yes. Okay. Ella said I better start. It was a question about the engineer, so it might be me to start there. There's nothing saying that he could not be an in-house employed. There's nothing saying in Fiddick that he should be outsourced to somewhere outside the organization. Could very easily be that the whole design is made in-house as well. The important thing about the engineer, when you go for the FIDIC contract, is his role as engineer, his ability to be independent. I'm sure the market will look at it when they tender to see if the engineer is a known engineer. And if this engineer sits in-house or is outside, sitting in another company. It comes down to a matter of whether this engineer will be influenced by his employers, by his daily work, whether he will be able to get butter on the bread by the end of the day. These conflicts will occur. But if he sits outside, if he's outsourced, he will have a better ability to act independent. And I'm sure the market will respond to that. The market will see it when they price the work. On the other hand, it could just as well be that the employer's organization is well known for having very good engineers on board that actually are able to and have proven to be able to make fair determinations, even have the advantage of sitting in-house and thus having a very quick access to the decision makers. So that could also, there could be also be the other side of the coin here. So it's not given in FIDIC whether it should be in or out, in-house or outsourced. To your second question about project management, Prince 2 sweeps through the world at the moment. I myself is a Prince 2 practitioner. I've seen it used in various forms. In general, in Atkins, where I work, the whole business management system is actually fully compliant with the Prince 2 principles. And the role of the engineer in Prince 2
Well, he can sit as the employer's representative, but he should sit as the engineer and refer to the steering committee, and where you will have the steering committee with the senior supplier and the senior user and the sponsor sitting there. So the role of the engineer in where Prince 2 corresponds to the role of the engineer, he will still be engineer in the FIDIC concept, and then he will, in Prince 2, he will be the project manager. So that will be the two titles he will have. I hope that answers your question. Just might add, Prince 2 has proven to be a very efficient way of seeing project management. It can be a bit voluminous with a lot of documents being formed, but it's also proven to be very successful. Perhaps I can just comment a bit further. If I can start with the role of the engineer, and whether the engineer should be an independent consultant or an in-house employee of the employer. Sven is right when he says that the FIDIC contracts don't specify either way whether the engineer should be an in-house person or must be a consultant, an independent consultant. It is, however, fair to say that the assumption underlying the FIDIC contracts and all contracts of its type, where they name a third party, such as an engineer, the assumption is that that person would be an external consultant, because otherwise, if he is not de facto, then it is a contract administered by the employer. And indeed, some contracts are drafted to be administered by the employer. So there has been some reference this morning to the Silver Book. And the Silver Book is a contract administered by the employer. There's no engineer under the Silver Book. Now, having said all of that, it is fair to say that in practice, quite frequently, the engineer function is adopted by an in-house employee, and that is certainly seen quite often in practice. And there is no legal objection to that. The only comment I would make is I think it is important that if it is intended the engineer should be an employee of the employer, that needs to be made clear in the tender documents from the beginning, because the contractors will approach the contract on that basis. If, for example, the tender documents are drafted on the assumption that the engineer is to be named later, or indeed is a separate consultant, if during the course of the work the employer then decides that he doesn't want an independent consultant and he wants to bring that in-house, the contractor might have a ground of objection if there were a change during the course of the work. So there is certainly no legal objection to the engineer being an employee of the employer. The effect of it is then that the contract will be administered by the employer. That is the effect of that, and contracts can be administered in that way. As regards your second question, perhaps just to answer in a slightly broader way, obviously the role of the engineer is a specific function under the building contract, and it has to be looked at in the context of the arrangements of the project management as a whole. And certainly within that scheme, the engineer will also be the project manager. And that is often the case in other methods of project management too. So the role of the engineer, in the sense we've been discussing it this morning, has been quite specific, which is a task to be undertaken in relation to the building contract. And which particular consultant takes that task on will depend on the arrangements for the particular project. Tak, mám ještě nějaký dotaz. Já se omlouvám, že už přetahujem, za to jsem plně odpovědný já. Ale myslím si, že ještě jedno, dvě otázky. Pokud tady je zájem, tak bychom byli ještě schopni odpovědět. Lukáši,
Nemáš ještě něco, čím bychom to uzavřeli? Vladimír Mahá, Infram. Chtěl jsem se jenom zeptat, ta příprava těch aktualizovaných smluvních podmínek, obchodních podmínek, zatím je vztahována pouze pro ředitelství silnic a dálnic na pozemní, na stavby projekty pozemních komunikací, anebo je myšleno potom jejich použití i v ostatních odvětvích infrastruktury, zvláště SŽDC, případně ŘVC a podobně, protože tam vlastně ty kontrakty se v poslední době třeba u SŽDC změnily prostě z těch měřitelných v podstatě na pevné ceny, takže s tím, co je zde připravováno, to nějak nesouladí, čili jaký je očekáván další vývoj? Tak máme tady někoho, kdo je schopen na tuto otázku odpovědět. Já nevím, jestli tady pan ředitel Sosna, ještě jestli se k tomu chcete nějak vyjádřit. My samozřejmě nezapomínáme i na naše další investory. Já si myslím, že ŘSD bude v tomto ohledu takovým zkušebním pilotním jezdcem a když se nám to osvědčí, tak velmi rádi vyzveme i tady kolegy ze SŽDC a ŘVC, aby toto následovali. Takže nevylučujeme to, není to teď úplně číslo jedna, musíme se s tím vypořádat nejdřív s naším silničním investorem a z titulu Inframu bych byl pozorný, protože jednou ten čas přijde. No, já jsem vděčný za ta slova, trošku jsem doufal, že to řeknete. Jinak tou naší roli Ary v tomto procesu bude, že nejen, že se snažíme vyprovokovat tu diskuzi, ale teď se poprvé řečeno pokusíme i chránit to, co vzniklo. Pokud to bude věc dobrá, oceněná trhem, tak samozřejmě jedna z rolí Ary bude to šířit dál a zastávat nějakých budoucích změn, to znamená, my to bereme tak, že jsme takový trezor, kde se to usková a do budoucna vytáhne, pokud bychom se chtěli nějak zásadně odchýlit, takže to je jedna z našich rolí. Tak, Lukáši. Já jenom jednu věc bych chtěl říct, především podle mě by to měl každý ten investor dospět a chtít to, určitě přesně jak říkáte, to nemá cenu věci dělat pod nějakým tlakem nebo jako je přikazovat, jako podle mě by ty lidi na to měli přijít, že to je třeba dobrý, to by bylo ideální, kdyby lidi přišli na to sami, že to je dobrý zavést nějaký systémy standardizovaný. To je můj názor jenom tak na závěr. Tak já nevím, jestli mi to ještě rozběhne, tak jestli už nemáme žádný dotaz, tak já bych chtěl přistoupit jednak k poděkování. Teďka bych chtěl poděkovat, měli by tady být zástupci ještě institucí, jako je NKU, ÚHOS, MMR, MF. Já bych vám chtěl poděkovat těm, kteří tady zůstali. Já se nebudu ptát, jestli tady někdo zůstal. Každopádně si toho velmi, velmi vážíme, protože ta diskuze není jenom o tom, o diskuzi v rámci toho sektoru mezi dodavateli, zhotoviteli, je to prostě diskuze i mezi kontrolními orgány. My to vnímáme jako velice důležité, protože nám jde o to, aby se prostě v České republice stavilo a stavilo se tak, jak se má a po vzoru ostatních zemí, a aby prostě ten trh celý fungoval. Takže to bylo jedno poděkování. Pak bych chtěl poděkovat ministerstvu dopravy, chtěl poděkovat ŘSD, SFDI. Musím se přiznat, že my jsme se Ary se účastnili všech těch jednání, připomínkovali jsme, byli jsme i na té závěrečné diskuzi. Velmi se to vážíme, otevřeně všude říkáme, že to byl proces plně transparentní, velice kompetentní a do budoucna, pokud takto budeme pokračovat, tak my si to velmi vážíme a budeme to do budoucna velmi, velmi oceňovat. Chtěl bych poděkovat našim partnerům ještě jednou, bez nich bychom tady prostě nebyli, děkujeme moc krát. Já bych chtěl ještě poděkovat, speciální poděkování, já si vážím velice pana Veselého. Pane Veselý, děkuji, že se tady s náma účastníte, že s náma spolupracujete. Ary totiž historicky, my jsme úplně oblíbený u všech.
Myslím si, že tady mnohdy je takový jakoby generační spor a právě s panem Veselým se mi líbí nejen jeho energie a jeho znalosti, ale i ta otevřená mysl, že se prostě s náma mladýma baví. Tak, děkuju, pane Veselý, děkuju.